Tak dobrý večer. Já jsem Marek Cernoman z LMC a pracuju tam jako delivery manager a mám na starosti týmy, který vyvíjí nějaký produkty. Znáte Agile? Asi jo, všichni znáte, nebudu to dál. Používáte Agile? Nebo nějaké agilní metodiky? Asi taky všichni. Zeptám se ještě, jak velký týmy jste? Byli tady, Jirka se ptal na ty malý, tak já se ptám na ty větší. Kdo je třeba v týmech, který jsou 5 lidí a víc? Tak to je to možná třetina, díky. Takže my v LMC pracujeme ve větších týmech. Takže se to bude trošku lišit od toho, co říkal Jirka. Některé věci jsou společné, některé nejsou. Protože Agile znáte, tak já se zaměřím hlavně na ty praktické věci. To znamená, budu říkat, jak to používáme my, jak nám se to osvědčilo, proč to děláme. A samozřejmě vytáhnu i nějaké věci, které třeba cítím jako nebezpečné, že to není úplně, že to tam třeba může skřípat, upozorním vás na to a doufám, že vám to pomůže. Tak kdo je to LMC? To asi vidíte tady, slavili jsme letos 20 let. Co děláme? Pomáháme lidem najít lepší práci. Jednoduše řečeno, je nás 230, z toho asi 90 lidí je ve vývoji, provozu. Máme 9 produktových týmů, tady ty produkty asi znáte, teď nejnovější práce za rohem, možná jste si všimli reklamní kampaně. Pojďme dál. Jak se LMC k Agile dostalo? 1996 byl to jeden člověk, Libor Malý. Firma jednoho muže, takže i vy, co jste dneska tady jako za sebe, nebo jste se malý tým, tak jednou z vás třeba může být za chvilku velká firma, stovky lidí a tak dále, takže to, co budu říkat, vás možná bude zajímat, ale Bůh ví teda, kde za pár let třeba bude Agile, nebo jak se to vyvine, protože samozřejmě pořád to jde dopředu. S Agilem LMC začalo někdy v roce 2011 a má to taky nějaký vývoj. Začnu tím, co bylo předtím. Zejména rok 2010, kdy klasický waterfall dělání přesně těch analýz, vytváření produktů, jeho releaseování pomalý. V té době se dělal 1, 2, maximálně 3 releasy za rok. Ten vývoj nebyl opravdu dostatečně rychlý, takže se přešlo na agilní metodiky, postupně potom i na Kanban, zase potom vysvětlím dál. A v poslední době tedy škálování přes cíle OKR čtvrtletně. A letos LMC přešlo na Dual Track Agile, což je asi to hlavní, co bych chtěl dneska zmínit. V tuhletu chvíli dokážeme dělat releasy týdně a směřujeme k tomu, že bychom chtěli mít continuous delivery, to znamená doručovat hodnotu zákazníkovi průběžně, tak jak je potřeba, bez nějakých čekacích dob. To je všechno věc, to je s těma otazníkama, tam 2017 možná uvidíme, kdy to bude dopředu. Tak, jaký jsou tam role? S téma začnu, který používáme my v LMC, zase můžete si vybrat, jestli to použijete nebo ne, já budu říkat tak, jak to používáme my, jaký s tím máme zkušenosti. Product owner, co dělá, přináší zákazníkovi hodnotu, to znamená, že musí být u zákazníka často, komunikovat se zákazníkem a budovat s ním vztah, to znamená hodně s tím zákazníkem vymýšlet různé věci, ptát se ho na to, co chce, předvádět mu prototypy, testovat to s ním a přinášet do toho týmu jeho reakci. Důležitý je, že tu reakci musí nosit nejenom tu negativní, to znamená, ne, zákazníkovi se to nelíbilo, něco se stalo, potřebujeme to rychle řešit, ale i tu pozitivní, to je důležitý. Já jako delivery manager vidím, že často tomu týmu chybí nebo chce pozitivní motivaci. Prostě ty lidi chtějí slyšet, že ten produkt je dobrý, že to ty lidi používají, že se jim to líbí. A je dobrý toho product ownera
motivovat k tomu, anebo mu říkat, potřebujeme i pozitivní reakce, protože často si to ten produkt owner nechává pro sebe, zákazník to pochválí, ale on do toho týmu jde jenom s tím, co je rychle potřeba udělat a rychle něco vyřešit, ale je dobrý, aby i ty pozitivní věci říkal, takže to je ta role toho product ownera, jinak samozřejmě product owner se stará o ten produkt, aby správně ty hodnoty byly definované. UX architect, designer, to vás asi bude zajímat jako frontendisty možná nejvíc. Nejlepší uživatelský zážitek zase. Komunikuje se zákazníkem, spolupracuje s tím product ownerem na tom, aby zákazníkovi předvedl nějakým způsobem, jak ten produkt může vypadat, jakým způsobem se může vyvíjet, co se v něm může novýho dít. Prezentuje modely, prototypuje, samozřejmě kvalitativně používáme Action. Jirka tady říkal, že Action nemusí, nebo že jsou i jiný nástroje. My prostě používáme Action. Možná, že za pár let to používat nebudeme, nebo už příští rok. Uvidíme. V tuto chvíli je to náš nástroj. Pro kvantitativní prototypování nebo testování průzkumy používáme Visual Website Optimizer. Tam děláme AB testování. Nejvíc tohleto používáme na portálech jobs.cz, práce.cz, kde prostě vymyslíme nějakou, nebo UX architekti, designéři vymyslí nějaký nápad, pustíme to nějakému počtu lidí, otestujeme, jakým způsobem se to chová, změříme si, jak dlouho třeba ty lidi tráví na té stránce, jak moc používají tu konkrétní věc a potom podle toho zhodnotíme, jestli to nasadíme i na zbytek, nebo ne, nebo jestli s tím prototypem budeme pokračovat. A tu zpětnou vazbu dává potom teda samozřejmě product ownerovi. Dvě věci, jedna je dobrá, která se nám osvědčila, a jedna, která je nebezpečná. Nebezpečný je, když se ten UXák zamiluje do toho svého modelu, když na něm pracuje moc dlouho. On se do něj zamiluje a už mu to připadá, že to je dokonalý a ono to nemusí být úplně pravda. A potom, jako ten model prosazuje a tohleto zamilování se do modelu, na to bych chtěl upozornit, že je to fakt nebezpečný a dávat na to pozor, je dobrý, aby třeba na tom pracovali do UXáci a klidně se nad tím i pohádali. Ale to zamilování, že už je to dokonalý, s tím jsem se setkal několikrát a je potřeba to teda nějakým způsobem korigovat, dát na to pozor. Další věc, a to je ta pozitivní, přemýšleli jsme nad tím, jakým způsobem vlastně těm zákazníkům budeme prezentovat, zejména v té personalistice, jak to dělat. Tak náš UXák nebo naši UXáci používají takovou věc, že to zkusej tomu koncovému zákazníkovi, zkusej po něm, aby jim řekl, jak by to udělal, kdyby neměl vůbec počítač. To znamená, vytisknou mu třeba životopisy a řeknu, tady máte hromádku životopisů, co byste s nima dělal. On řekl, tak já bych si je třeba rozstřídil, dal bych si to tady na ty hromádky, tady bych si to označil, tady toho člověka bych zavolal a tak dále. A tady ten model se nám docela osvědčil, to znamená, aby vám ten člověk řekl, jak to dělá teďko, když na to nemá ten počítačový nástroj, software nebo tak. Takže tadle tím způsobem potom jde zjistit to workflow, jak to má fungovat a z toho pak jde navrhnout samozřejmě to UX. To je role UX architekta. Pak máme v týmech lead inženýra. Lead inženýr je člověk, který většinou vychází z nějakého programátora, nebo by to prostě nějaký seniorní programátor, nebo bývalý programátor, který navrhuje ty technické řešení, má na starosti celý ten tým na úrovni té technické části, pomáhá napříč tomu týmu, všem těm programátorům tak, aby ten produkt byl správně napsaný, míň programuje, více navrhuje a sleduje ten tým. I když nebráníme se tomu, aby ji programoval. To samozřejmě je dobrý, aby ten člověk i programoval pořád, aby to nějak nezapomněl, aby z toho nevypadl. Většinou dělá code review, to znamená kontroluje kód po ostatních programátorech, ale zase není to, že by to dělal jenom on. V těch týmech já se snažím, aby to code review si dělali i ty programátoři navzájem si to oponovali, aby ten kód prostě byl kontrolovaný několika očima. Je velmi důležitá věc.
Důležitá je dokumentace, i když Agile říká, že dokumentace je, má být jako, není tak důležitá jako, jako jiné věci, ale dokumentace u velkých projektů je důležitá. Aspoň na nějaký základní úrovni, aby ten kód byl popsaný, aby byl předatelný, dál rozvíjetelný. Samozřejmě děláme refactoring a lead engineer taky rozhoduje o tom, jestli třeba ty části už jsou zralý na refaktorizaci nebo ne, případně navrhuje nějaké změny technologické. Máme tam i skupinu těch lead engineerů, kteří se navzájem schází a vyměňují si svoje zkušenosti z jednotlivých týmů a centralizují nějakým způsobem správu a používání nástrojů, technologií, které používáme. Pak je agilní tým, tak jako tým jako celek, ten tedy doručuje tu hodnotu podle toho plánu, tak jak je naplánováno, to znamená, buď to pracujeme ve Scrumu nebo v Kanbanu, nicméně důležité je tedy doručit hodnotu zákazníkovi. Tady máme několik nástrojů, který používáme. Zmínil, že Agile všichni znáte, tak bych se zmínil spíš jenom o tom, jakým způsobem to používáme v LMC. Je tam estimace, používáme story pointy samozřejmě. Při estimaci se snažíme, aby ta věc, když se nějakým způsobem to issue nebo ten úkol ohodnotí, aby tam byla shoda, aby tam nebylo nějaký někdo, kdo prostě třeba si myslí, že to je veliký, tak ho se snažíme přesvědčit, nebo aby nám řekl důvody, proč si myslí, že to je, že třeba ten úkol je veliký, větší, než si myslí ostatní, aby nějakým způsobem argumentoval, takže estimace, tam je důležitý, aby všechny ty názory, co tam jsou, aby padly, aby každý řekl, proč to takhle myslí, že tady ta velikost je. Planning, při planningu má velký slovo product owner, jako za business, to znamená říká, co se bude dělat, nicméně, protože potřeba v těch týmech i nějakým způsobem postupovat, mít některou část technologickou, Jirka to tam měl v té předchozí prezentaci rozdělený na business technology a tak dále, takže i tu technologii tu má na starosti lead engineer, takže se musí s product ownerem při tom planningu dohodnout, jakým způsobem rozdělí ty jednotlivý úkoly, to znamená, jestli se třeba bude víc dělat na biznesu, nebo jestli se bude i něco refaktorovat a tak dále. Snažíme se, aby i ta technology část vždycky byla součástí těch úkolů, které jsou naplánované do těch sprintů, nebo aby to paralelo toho kanbanu tak, jak potřebujeme. A to z toho důvodu, aby nám nevznikal nějaký technologický dluh, že se prostě na něco vykašlem, protože to prostě funguje, tak to nebudeme dlouho udržovat. To nechceme. Chceme, aby to, se to udržovalo průběžně a průběžně se to posunovalo pořád dál. Retrospektiva. Mám ji tučně, protože Agile je hlavně v retrospektivě. Retrospektiva je setkání, kdy všichni ty lidi v tom týmu můžou říct svůj názor a posunujeme to dál, to znamená, říkáme si, co se povedlo, co se nepovedlo, co si lidi myslí, nebo jednotliví členové týmu, co si myslí, co by se mohlo dělat jinak, jestli mají nějaký nový nápady, že se setkali s novou technologií a tak dále. Ta retrospektiva je, já bych řekl, že to je nejdůležitější část toho Agile, tý Agile metodiky. Agile je hlavně o retrospektivě. Delivery manager, funkce, kterou zastávám já, musím se starat o to, aby to všechno dobře běželo. Co bych řekl jednoduše, jsem takový promazávač toho týmu, aby prostě všechno klapalo, aby všechno běželo. Definuju si, nebo hledám místa, kde ten tým skřípe. Pro mě osobně je důležitý znát ten tým i z osobního hlediska, to znamená znát ty lidi, abych věděl, že prostě tady ten člověk má třeba nějaký problém, musíme ho řešit, nebo tady ty dva lidi si spolu nesednou, tak se snažím to nějakým způsobem vyřešit v tom týmu, případně ty týmy i reorganizovat tak, aby ty lidi prostě byli vedle sebe tak, aby k sobě dobře seděli. A myslím, že to je důležitá věc, zvláště u větších týmů. Jak jsem tam na začátku měl ten slide, tak já se starám hlavně o tým, který vyvíjí produkt Teamio a tam jsou tři programátorské týmy. Je to celkem kolem 20 lidí.
takže tam už je opravdu, může nastat nějaký problém. Můžou nastat třeba problémy i s rychlostí, že ty týmy si můžou navzájem vypomoct, můžeme přesunovat ty lidi v rámci těch jednotlivých skramů i tak, aby si navzájem pomáhali, aby všechno to běželo dobře. Takže i takovýto sledování těch soft věcí. Jinak tady je self-organized team. Ideální tým funguje tak, že toho delivery manažera nepotřebuje. Pokud prostě tam ten delivery manažer nějakou dobu není, tak ten ideálně dobře nastavený tým by ho nemusel potřebovat a tak to je potom dobře odvedená práce, třeba moje. Tak, Scrum znáte, takže tady ty slidy asi můžu přeskočit, nebo vysvětlím jenom velmi rychle, jak to používáme konkrétně v LMC. Tady je Product Owner, který teda definuje nějaký story do backlogu, kde je prostě seznam nějakých úkolů, který zpracováváme. Jednou za čas děláme takzvaný grooming, to znamená, sedneme si k tomu backlogu a zjistíme, že jsou tam nějaké staré věci, ty prostě vyházíme, nebo řekneme si, co s nima, nebo je případně zjednodušíme. Určitě se vám to stává, naplánujete si nějaké věci a pak zjistíte, že vlastně nejsou potřeba nebo jsou překonaný a tak dále. Takže snažíme se ten backlog udržovat v nějakým rozumným, spočetným stavu těch issueček, které tam jsou. Provádí se tam discovery a estimace v tom kolečku, to znamená, každý ten úkol je ohodnocen story pointy a discovery znamená, že se nad tím udělá nějaký rozbor jednoduchý, jakým způsobem se to bude řešit a tak, aby to bylo právě estimovatelné, a to znamená, aby tomu šli nastavit ty story pointy. To dělá většinou UXák a lead engineer. Pak to padá tady do toho sprintu, u nás je ten sprint 14-denní, je to spojený i s tím releasem, to znamená, vždycky po tom sprintu produkujeme novou verzi produktu a tady to se opakuje, jde to dál. O celé to zpracování se stará tedy tým a delivery manager. Potom zpětná vazba od zákazníka, zase říkal jsem, jde to na produkťáka. V některých týmech používáme Kanban a to třeba i namíchaně. To znamená, třeba v tom týmu CZ používáme, dva týmy používají Scrum a jeden tým používá Kanban. Ten tým, který používá Kanban, využívá výhod z toho Kanbanu a výhoda toho Kanbanu je asi v tom, že když třeba máte řešit chyby, tak tam je ideální použít tenhle ten průtokový Kanban. Já tomu říkám, že to je jako kafemlejnek, ze zora nasypete kafe, zatočíte kličkou a vypadne vám tam to namletý kafe. Úplně stejně funguje Kanban, to znamená, jsou tam nějaký stavy, ten z toho backlogu spadne to issue do toho Kanbanu a už to prochází tím jednosměrně, tím celým procesem. Je to workflow. Výhoda je v tom, že nemusíte plánovat, jedete pořád dál, ale má to i nevýhodu a to v tom, že ten tým často mívá problém s tím, že právě to je příliš monotónní. Tam je potom, když ty lidi prostě cítí, že pořád dělají to samý, pořád jako se točejí v tom kanbanu dokola, tak je dobrý třeba zauvažovat o tom, jestli třeba neskusit je přepnout na Scrum a dělat to plánování po nějakých obdobích, kdy prostě přeci jenom je takové to zaměření na ten cíl, že prostě máme za 14 dní něco udělat, tak máme prostě konkrétní cíl. To v tom Kanbanu trošku chybí. Takže zase záleží, jak se rozhodnete. Máme zkušenost s tím, že je dobrý to i namíchat a používat, případně i přepínat ty týmy. Přepnout ze Scrumu na Kanban a v obráceně. Je to možný, dělali jsme to několikrát. A uvidíte, záleží na tom konkrétně na vás. Dual track. Dual track je to, co teďko jsme zavedli v roce 2016, znamená to rozdělit tu UXovou část od té vlastní delivery, od té vývojové části. Výhodou je v tom, že můžeme tady rychlejš provádět ty experimenty, to znamená, tady o tu část se stará hlavně ten UX, kde oni vytváří modely, který předvádí zákazníkům, ověřují ty svoje hypotézy, případně dělají nějaké měření a teprve potom, když se to osvědčí a ten model je funkční, použitelný,
tak ho převádíme do toho delivery backlogu, kde pak se vytváří vývoj. Výhodou je, že tady to může běžet rychleji, nezávisle na tom vývoji a ty ideje, které do toho idea backlogu vlastně zase vytváří produkťák a připravuje se ten experiment. Je tam zrychlení potom, není problém s tím ověřit více modelů, nemusí se vyvíjet potom dál a vyvíjí se potom jenom to, co se osvědčilo a funguje. Jinak potom sprint funguje podobně, tak jak jsem ukazoval na předchozím slajdu, takže to asi nemusíme dál. Jaký používáme nástroje? Zase Jirka říkal, že nástroje nejsou důležitý, nicméně taky zmiňoval, i já je zmíním. My používáme Jiru Agile, teďko máme verzi 6.4, plánujeme přechod na 7 někdy v nejbližší době a k tomu teda ostatní produkty od Atlassianu, Confluence. A máme tam hodně velkou customizaci. Máme to hodně přizpůsobený našim potřebám a pořád to vyvíjíme dál a dál. Upravujeme, v podstatě skoro každý sprint upravuju něco v nastavení Jiry, takže je to opravdu pořád ve vývoji. UXáci používají Action, to jsem říkal, a pro kvantitu používají Visual Website Optimizer pro AB testování. Pojďme dál. Tady o tom jsem mluvil, to je ten Discovery track. V podstatě jsem o tom mluvil tam, kde byl ten velký obrázek. Prototypování, user testing, AB testing. Tady bych chtěl jenom říct, osvědčilo se nám používat ty Objective and Key Results, OKR-ka, definovat si čtvrtletně cíle, které musíme dosáhnout, definovat je nějakým způsobem tak, aby byly mezi těma týmama, aby si nešli navzájem proti sobě, ale by směřovali jedním směrem a potom ty cíle nějakým způsobem sledovat. Dobrý je si nastavit ty cíle tak, aby byly dostatečně ambiciózní. Když si nastavíte cíle, které jsou příliš nízký a vždycky je dosáhnete na 100%, tak si budete říkat, jak jsme skvělí. Je dobrý ty cíle nastavit tak, aby byly dosažitelné jenom za ideálních podmínek nebo úplně v ideálním světě. To znamená, že když je nedosáhnete úplně, tak to není to, že jste selhali, ale snažili jste se, prostě šli jste k tomu cíli. Takže tohle to se nám osvědčuje, tady ta metoda. Zkuste to i vy, zkuste si definovat cíle dostatečně vysoko. A nebojte se je nesplnit, nebo je splnit třeba ze 70%, z 80%, i to je úspěch. Takže pojďme to zkusit, zkuste to i vy, nám se to zatím osvědčuje. Tak, tady ještě ukážu jednu takovou věc, denní stand-up. Ono tam asi to rozlišení není moc veliký, nicméně denní stand-upy používáme. Jirka říkal, že nejsou potřeba, ale u většího týmu si myslím, že ta koordinace fakt je potřeba, je nutná a hodí se to. Máme speciálně upravený taskboardy, které se promítají na televize u každého týmu. U toho taskboardu, u té televize se dělá denní stand-up. Na té televizi mám nastavený všechny věci, které potřebuji vidět při tom stand-upu, aby ten stand-up byl fakt rychlej a efektivní. Vždycky ho děláme do 10 minut a vejdeme se do toho času, i když je tam třeba 5-6 lidí, kteří musí mluvit, dá se to udělat. Je dobrý, aby se mluvilo fakt jenom o tom, co se dělalo, co se bude dělat, co se dokončí. Jakmile se začne mluvit o tom, no a já bych tam v tom kódu ještě začne se mluvit o tom, jak se to bude dělat, tak to je dobrý, aby se to vždycky ukončilo, řeklo, to už na stand-up nepatří, to patří až do toho vlastního vývoje. Takže tady to si pohlídat a pak stand-upy nebudou dlouhý a unavující a hlavně zdržující. Tak, mluvit jenom o věcech, které se týkají celého týmu, případně spolupráce, dohodnout, kdo s kým, co případně bude dělat ten den a pak ten stand-up je opravdu 10 minut, co nám vždycky stačí. Tady máme nějaký stavy, tady vidíme jednotlivý úkoly, které jsou v těch stavech, takže tady nevím, jestli to vidíte, tady je engineering, tady je nějaký preparation, to znamená to, co se má připravit.
tady jsou věci, které jsou naplánované v tom konkrétním sprintu, tady jsou věci, na kterých se pracuje. Je důležitý, aby, nebo nám se osvědčuje, aby každý programátor měl otevřený vždycky jenom jeden úkol, aby si neotevřel pět úkolů, na kterých pracuje a pak říkal, no já vlastně dneska budu dělat na tomhle, ale ještě mám otevřený tamto, to je špatně. Zkuste udělat to, aby vždycky byl jeden úkol otevřený, nebo jeden programátor měl jenom jeden úkol a dokončoval ho. To znamená, dal ho do testingu, testing děláme. Máme tady i definované testy, tady, když jsou zelený testy, tak už jsou hotový. V případě, že to je dán, jde to do tady toho stavu dán a potom se to akceptuje. To znamená, product owner zakceptuje ten úkol, že už je hotový a jde dál do akceptace a potom tedy do případně releaseový fronty, odkud se už berou potom ty jednotlivé části a dělá se z toho release, připravuje se release. Na té televizi vidíme i burndown chart, to znamená vidíme, jakým způsobem postupujeme v tom scrumu, jak prostě odbavujeme ty tikety, máme tam nějaký cíl, být na nule. Většinou nám vychází ten graf, že nejsme úplně ideálně na té čáře, ale dělá to takovou bouli. Protože ono, když máte ty věci otevřené a dokončujete pak ty poslední menší třeba issue nakonec, tak vám to pak prostě spadne, protože to zavřete třeba poslední, předposlední den, takže nebojte se, když budete trošku nad čárou, nám to moc problém nedělá. Naopak, kdyby to šlo rychle takhle dolů a skončili bychom brzo, tak jsme viděli, že jsme to trošku podhodnotili. Takže to potom pro příští planning musíme nějakým způsobem zhodnotit a zkusit třeba změnit velikost toho scrumu, nakolik máme plánovat. Tady dole, v té dolní části máme ještě e-framey, které nám zobrazují různé potřebné informace. Každý tým to má jinak, každý tým potřebuje vidět trošku něco jiného. Já jsem tady vytáhl z jednoho týmu nějaké věci, kde se dělá hodně testování, takže tady vidíme výsledek, kolik testů prošlo, automatických testů, používáme Selenium na automatické testování, kolik testů prošlo, kolik testů neprošlo, tady je potom seznam těch testů, který neprošly, je možný potom hned na tom stand-upu si říct, tak jo, pojďme se podívat, máme tam hodně spadlých testů, kdo to udělá, kdo se na to podívá a tak dále. Případně i vidíme hned tu oblast, takže vidíme, kdo to třeba má konkrétně na starosti. Máme tady tabulku, kde vidíme plnění OKR a máme tady nějaký trendy, jakým způsobem nám chodily testy. Takže vidíte, že tady byly nějaký problémy, bylo hodně spadlých testů. Tady potom jsou takový klidnější období. Tady byly prostě ty čtyři spadlý testy, takže to takhle vypadá obrazovka. Ty týmy na ní vidí potom celý den, že můžou celý den sledovat i v případě, že připadávají nějak, nebo že se posunou nějaký, že se posunou nějaký tikety dál a tak dále, tak hned to vidí. Mají to pořád na očích, takže případně můžou hned vidět stav konkrétní každou chvíli, celý den. No a hodí se to na to, když se třeba hraje hokej, tak se tam může pustit hokej, že jo, nebo něco jiného. Takže i tu televizi u toho týmu mít se hodí i na takovýhle věci. Tak. Teď jsem z toho asi vyskočil a to ještě teda pustím. Tady je na mě e-mail, kdybyste měli dotazy, budu tady ještě po těch prezentacích.